Ahoj, ahoj, já jsem Dešo. No dneska se podíváme na další divácký replay, tentokrát mi ho poslal hráč Chmaták. A bude to v Carnarvonovi AX, což je taková výjimka mezi osmičkými a premiákama, protože ten tank za mě objektivně není lepší než klasický Karn. Klasický Karn mě s tou 280 alfou přijde lepší, hlavně ten tank sice má nějaký pancíř té věže, ale třeba hýty tadyhle docela často procházejí, má tu kopuli, no prostě bych řekl, že klasický karnáč je lepší než tenhle ten stroj. Jsou to teda desítky, tady zvětším minimapu. Jsou to teda desítky a jedna artina. Zase na druhou stranu chmaták má lepší stranu. Určitě jste s tankem, co má sklopení a pancíř věže, nebo aspoň jedno z toho. Ideálně to sklopení nám stačí. Když máte obě, jako má ten Karn, i když proti desítkám daleko takový pancíř nemá, tak se to dostane hnedka pod ně. Ten futur už jsem najel, no a v tu chvíli, jak už jsem tady spoustukrát ukazoval, vy je tady můžete úplně v pohodě přehrát, pokud oni do vás to nepušnou, jo, a on je to public, on do vás nikdo pušovat nebude, protože ten, co by zapušoval první, tak by u toho chcípnu, že se málo kdy stane, že ten jejich tým se vás pokusí repušnout zpátky. A navíc chmata, který má hromadu spojenců. No a hnedka první rána a taky přiletěla první rána od Artiny. Naštěstí jenom za nula. No a tady bude takový zajímavý hráč v Kongu. Tenhle zbytečná rána si myslím, že měla letět na to kolečko a zkusil tam udržet laterku, i kdyby to mělo být bez damage. A začíná tady pár to TPčko. Tam už se TPčko neuhlovalo. Tady ta rána měla letět na spodní plat. No ale vidíte, že ten pancíř je schopný něco odrazit. Pokud teda nepotkáte Kongo, co střílí full he. A tady jste viděli, že i proti desítkám, když to není na takovouhle vzdálenost, tak sice ten pancíř by měl odrazit, ale můžeme se podívat, kde ten průstřel je. Myslím, že to bude jeden z těch průstřelů, nevím, jestli jsou ty hejčka od toho Karna, ale řekl bych, že ten průstřel bude někde na té věži. TPčko za 850. A to se vás samozřejmě neptá. Naštěstí Karn tady stojí dost hloupě a nechává se farmit. Bohužel na horní plátu úplně neprochází, když to zalítávají ty rány. No a Karn. Teda Karn Conqueror tady, nevím, kolikrát jsem řekl jako slovo Karn, ale už je to Conqueror, myslím, tam má hodně heček. Jakože možná tam ani nic jiného nevozí. Takže další rána. Akorát se mu povedlo zabít velitele. Takže teďka, jestli tady nebude mít chmaták žádný spojence, tak už mu to, už si toho Conqueror ani nespotne. Ale Conqueror vyřešený, takže tadyhle z začátku dost velká farma. No a tady už se objevuje to 705, který ale s jeho sklopením, tohle pro něj není úplně ideální pozice. Tady si myslím, že tady jich četa jedna, minimálně to 705, tady nemá tak nějak úplně co dělat. Tadyhle rána do spodního plátu, tadyhle, jestli ho trackovat nebo netrackovat, ale on vypadá, že ho trackuje tým, takže není potřeba. A Matak se může do něho nafarmit, což znamená damage do desítek, to vám samozřejmě v expech hodně pomůže. No dodělávají tady to 705, který na té pozici, nechci říct, nemělo co dělat, jako může si jezdit kam chce, ale není to úplně ideální, no a teďka se mu Golden povedlo dopnout i to 60 TP, takže druhý kill do desítky. A chmaták se vydává tadyhle dopředu. No ale za chvilku si to rozmyslí, protože se tady spotnul, což znamená, že ten škorpion i ta 704 tam ještě můžou být, plus tam může být i ten leopard. No otáčí se zpátky, tam by možná mohl mít na toho čísora, ale to nestíhá. Tam tady byla taková vtipná sekvence, já to možná pustím zrychleně, protože zrychleně mi to připadalo jako větší sranda. A to bude nejdřív leopard, to ještě taková sranda nebude. Když možná už jo. Ten se nevím, jestli toho leoparda viděl, no a musíme to čtyřikrát zrychleně, protože to bude docela sranda. Teď ještě přijde průstřel. Ale jak se ukáže, tak 9-5 v
přece jenom nějaký ten pancíř má, takže na takovouhle vzdálenost, když on byl ještě malinko nad právě chmatákem, tak to. Tak 9-5 není úplně jednoduchý cíl. No a hra už je prakticky vyhraná. Tam se ještě spotuje ten škorpion. Tady už bych tu ránu určitě vystřelil, tady bylo zbytečný si ji přebíjet takhle. Navíc, to bylo 226. Nevím, kolik dává průměrný hečko, kvůli aspoň 280. Jo, 280. 226 není ten roll, takže tam mohl pohyb vystřelit to APčko. No a burák ujíždí. Chmata, který ještě hledá tu 704. Která na ně ani nekouká. Zbytečná rána do treku, že už byl trekli od někoho jiného. Ale aspoň dodělává ten kill. No a zbývá už jenom burák, který ho už bohužel nestíhá, protože burák přijel ze zad a vyřídil chmatáka. Teďka tady bude chvilku jako situace, kdy budou to buráka nahánět, ale nebude trvat dlouho, protože burák vyřešený. Takže dost pěkná hra, protože to bylo v desítkách, takže to nebyl vůbec ideální matchmaking a rozhodně nemůžeme říct, že tam farmil nějaký osmičky, protože většinou hry právě bojoval proti těm devítkám a desítkám. Takže 4000 damage, ale myslím si, že tam možná ještě jeden blind. Podíváme se na ty výsledky. Tak a trošku máme ty výsledky, bylo to M-ko 4200 damage, takže tam ten blind nakonec byl, 4 killy a 17 asistence, něco odsinkáno. No a ty vidíte, že první na damage v osmičkách, teda v desítkách, to je myslím si s osmičkou dost velká paráda. Tady CS-ko, taky dost pěkná hra, tady teda nevím, proč to píše CS52, já si myslím, že to má být jako CS53. No to jedno, to je zase zajímavý, že dvě osmičky tady přefarmily všechny desítky a od nich tak nějak pěkně to TPčko a ten čísor, taky to byla osmička v desítkách, takže dost dobrá hra. No a poslední screen, tady len 36 ran, 31 trefil, 20 probil, samozřejmě způsobený tím, že 9-5 bude mít pocinka, no asi hodně. Těch ran hlavně od něj, od matáka a nějaký výdělek tam byl, ale vystřelil tam hromadu goldů právě do té 9-5, do TPčka, do těch těžce opancerovaných tanků. No nic, doufám, že se vám tenhle ten divácký replay líbil a já se budu se o nějaký další videa. Mějte se a čus.